Jsem rád, že jsme se tady sešli. Dneska máme 69. setkání. Zkoušíme novou verzi typu panelový diskuze. Vidím Lukáše, ale Lukáši, ty bys mohli. Já. No. Pojď, teď je to krásný. Rozumím já. Popovídáš si o tom. No tak právě, když přijdeš blíž, tak já ti to přečtu. Ale Lukáši, neboj se toho. Ne, pojď k nám na to, na židličku. Pojď k nám na židličku, je to otevřený, jo, takže... Podívejte, jsem mohl sedět tam, kde tu sedět právě. Ale, je to se dá zařídit. Můžem to říct čistě politicky, kde máš Ondru? Mě tam posíláš, že jsi závěděl. Já přesně. Konečně. To je prostě já z Lukáš, jo? Dlouho jsem neviděl, ale Lukáš. Rád tě vidím. Ondra nepřijde. To už mi došlo, když jsi tady sám. No. Tak dále, má nemocný nosina. Cože? Má nemocný nosina. Já taky, ale já jsem se obětoval. To je pravý kolega. Musím ti zatleskat. Tak a holky teďka. Terka, Lucie nebo Markéta. Jak to máš zorganizovaný? Počkej, já jsem tam chtěl sedět. Pojď. No dobrý, vylepšil jsi to. Jenom já jsem to kus za kus, když to budem říkat škaredě, ale... Kus za kus. Jaký stěžovat? Tak masně. Musí to být sranda. Dobrý, tak jo. Takže teda zkoušíme nový téma panelová diskuze. Nechceme to řídit úplně jako panelová diskuze. Chtěli bychom to prostě otevřít tak jako, že to nemá být tady show těchto čtyřech lidí, i když myslím si, že nám určitě rádi něco řeknou. Ale může to být prostě vás všech, takže když budete mít jakoukoliv otázku tomu tématu, vy co tady vlastně jako by řekli, tak zvedněte ruku, já vás zavolám a můžete položit tu otázku jim a oni rádi odpoví. A první téma v podstatě, co tady máme, je s čím se QA potýká v současné době. Začneme zadana, že jo, to je takový náš super člověk, který se nebojí mluvit ani na kameru, tak on začne. S čím se QA potýká v současné době, no tak jako já můžu mluvit jenom za určité oblasti. Za určitou oblast. A já si myslím, že za mě je prostě jako všechno v pohodě. Já bych to tak černě neviděl. S čím se jako skutečně jako potýká, tak je samozřejmě nedostatek testerů. A osobně si myslím, že i mindset. A chce to někdo rozvíct? To bych chtěl vědět, jako co s tím mindsetem samozřejmě myslíš. A myslím si, že to je prostě jakoby postup, vlastně nějaký technologický postup kupředu, vlastně jakoby dostatečné množství testerů, naskylovaných testerů a to vlastně souvisí s tím, že jo, že prostě těch testerů nedostatek. OK. Já se vždycky podívám na tebe, jestli jsem to řekl správně, víš, jako. Proč si kontrolují mě tam to zpět těm lidem, oni ti to odkývají, jestli souhlasí. Já jsem tady jako moderát. Jo, proč to takhle ne, protože třeba s firem odchází jakoby dost lidí a přistupují vlastně častokrát třeba i ke způsobům, jak vlastně jakoby ty testery prostě vyklíčí, že se prostě některé projekty, některé performance testy třeba úplně prostě jakoby zavírají, přestanou se dělat a jde se do těch prostě jakoby rizik. Kdyby ty lidi byli, tak by si ty prostě jako věci dělali dál. Jo, takhle prostě se dělají ty věci výrazně jakoby jednodušejc a neefektivnějc, protože prostě ty lidi jakoby chybějí. Co to myslíš, Marketko? Já to vidím trošku jinak, ale záleží, kolik potřebuješ testerů. Já dělám nebo vedu teďka testerský tým, kde je nás 5. A musím říct, že my jsme nedávno právě nabírali testery, takže mám docela čerstvou zkušenost s tím, jak to probíhalo. A spíš ten problém vidím v tom, že lidi, kteří nabírají ty testery, tak tomu musí rozumět, což se často stává, že to tak není. Že třeba my jsme předtím to měli nastavený tak, že já jsem vlastně dostávala lidi do týmu a ty lidi jsem viděla až v ten den, co mi nastoupili. Což si myslím, že byl velký problém. To je hůle. A to se změnilo a teďka si musím říct, že prostě ty lidi, co jsem potřebovala, ten počet, tak jsem si sehnala. S těma lidma jsem spokojená. A i když jsou to juniornější lidi, tak mají motivaci se učit nové věci, jsou šikovní. A musí být potom kvalitně nastavený onboarding pro ty juniory nebo pro ty nově příchozí členy týmu, aby se dokázali dobře začlenit a naučili se to, co člověk potřebuje.
A spíš to potom závisí podle mě na tom, jak se ty lidi prostě nabírají a kdo to dělá. Mm-hmm. Okay. Překvapilo to mě. Já bych si říct, že těch lidí je hodně prostě, co se mi hlásilo. Za mě se mě překvapilo, já můžu taky přece položit otázku, ale tak mám jenom si. Za mě se mě překvapilo, protože třeba já osobně bych si nedokázal představit, že by někdo jiný mi vybíral lidi do týmu. Jo. Ale chápu, že svět je veliký, republika určitě taky, takže jako všechno je možný. Tak Lukáši. Jaký je téma? S čím se QA potýká v současné době? No, vy tady máte problém někdo se sehnáním lidí na projekty, testerský. Jenom jeden člověk. Já taky. Taky jo? Taky. Fakt, taky, jo. Taky. No, to rád slyším, protože... Nejsi jedinej. Hráš no. práci? Tak ne, tohle ti Ondra vytvoří. Zajímavou práci. Rozumím. Já zase vidím, jako, že teďkom ten moderní trend je, jestli, kdo z vás zná testing pyramid? Taky. Skoro všichni. Tak já taky. Takže jo, to teďka se testovalo trošku jako asi takhle, že jo, unit testy prostě minimum, málo kdo je z vývojářů dělá, i na projektech se moc nedělají, nestíhají se, integrační testy podle toho, jak je potřeba, no a pak se najmou prostě ty desítky, stovky těch testerů, který pak klikají, nebo automatizují ty frontendy. No a teďkon, že ten trend, aspoň co tak vidím, tak jde prostě opačným stylem, že tlačí na ty vývojáře, aby dělali ty unit testy, to znamená, že nám odpadne na tom balíku těch frontendů co nejvíc těch testů, nebude zapotřebí tolik těch klikačů ani na to automatizované testování a spíš se to bude věnovat tomu těm unit testům, pak jakože těm integračním testům a tom frontendu, tam zbyde prostě takový ten malej coufek, doufejme. A to si může oklikat už biznis, že jo? Cože? Já si chci zrušit, jo, paráda! Je to názor. Ne, já vidím, jakým směrem to teďkon jde. Pak to u vás takhle jde, to je vydrsný. Tak Jirko. No, tak já bych řekl, já jsem takové specifické oblasti, vlastně s Markétou jsem v automatizaci. Automatizace je z mého pohledu specifický obor. V automatizaci jde o vysokou spolehlivost. To znamená, jakmile se linka rozjede, tak se nesmí zastavit. Ovšem v současné době není až tak úplně zaručeno, za jak dlouho se rozjede a tady asi bych řekl, že bude asi do budoucna nějaká změna. Takže když vezmu své testování, já zhodnuji příště, testuji komunikační protokoly, to znamená, to z tohoto pohledu něco jako REST, to je nějaké rozhraní, žádná okýnka, žádné uživatelské rozhraní. A v podstatě ty testy nemůžou být jiné než úplně automatizované. Takže no, můžou být i trošku jiné, ale pak je to, bych řekl, dost komplikované. Takže z mého pohledu se pro nás v tomto pohledu asi nic nějak zase nezmění. Vlastně většina našich testů je už automatizována dneska. Akorát spíš bude potřeba pojmout ty věci z širšího pohledu, aby automatizace byla nejen spolehlivá, ale by byla flexibilní. To je můj názor. Ty se bavíš jenom o té integraci. Automatizujete jenom na té integrační platformě, nebo i ty GUIčka? No, tak já se přiznám, že samozřejmě GUIčka se testují taky a to já vlastně nikdy netestoval. Má ty protokol. Jako dá se říct, příští meetupu budou protokoly, takže určitě dodáš. Tím se vlastně jakoby obloučkem vracíme k tomu vlastně jako jak jsem to původně myslel, že vlastně jakoby to, co jsem vlastně jakoby za minulý rok odmentoroval, to bylo spíš jakoby o tom, že prostě jakoby ty testy byly hodně nespolehlivý a mohly občas jakoby vypadat nebo být vlastně tím důvodem, proč ten testing nebyl jako uznávaný, protože vlastně ty vývojáři se tomu vůbec nechtěli prostě jako věnovat nebo slyšet něco, že něco nefunguje. Když ani prostě jako ty testeři moc častokrát spíš nevěděli, jak to vevnitř v tom třeba testovacím frameworku funguje, jestli vůbec to se napsali, vůbec má nějaký jakoby smysl. Jo? Tím se vlastně vracíme tím obloučkem. Máte někdo z publika k tomu nějaký poznatek? Já se jako mohl, protože já se třeba teď tam s tím, že teď přebírám vlastně a začínám vést tým taky QA,
a potýkáme se s několika problémy. Jednak s mindsetem lidí, ať už ve firmě nebo globálně, že všichni vidí pod QA, je to klikač, je to tester, což třeba já s tím úplně jako nesouhlasím. Pokud se snažíme užít na continuous delivery, tak jenom klikání už nestačí, ale ten mindset už musí být i o tom, my jsme ti, kteří tam se nějakým způsobem snaží tlačit tu kvalitu a nějakým způsobem se snažíme i přesvědčit ten tým těch vývojářů, a nejenom vývojářů, ale už i těch produktáků, že nám jde o tu kvalitu a nejenom tam nasekat prostě 1000 feature za co nejkratší dobu a děje se vůle boží, v nejlepším případě to ustojí, tomu dvěmu to spadne. Takže si myslím, že jako poměrně velký problém je v tomhle. Druhý je ta nějaká způsob, to zkušenost těch lidí a tím, jak jich je málo, dost často jsou lidi agenturní a potýkáme se s tím, že ty agentury neví, co by si řekli za ty testy. Na pohovoru, i když s mamám přímo já ten pohovor, tak člověk nepozná, jaký ten člověk je, pak mu nastoupí a říká, no, tak asi zase může jít, což je další problém. Skončíš, já to mám dopět, tak je to pravdě. A třetí je s tím, že to tam nejkrásně napsané testování na produkci a continuous delivery vlastně s ním to taky v mém případě je, protože přecházíme do toho modu continuous delivery a potýkáme se s největším problémem a to je na jaké úrovni vlastně automaticky testovat, na jaké úrovni manuálně testovat a jakým způsobem to všechno skloubit, aby to prostě se stálo jako pohromadě. Takže já osobně vidím problém mindset o tom, co je QA, kdo je QA, co má na starosti a pak do jaké míry jít automatizací, do jaké míry jít manuálním testováním a kde je míra rizika. Že to dneska podle mě neumí nikdo nějak krásně jako říct a vyhodnotit. Míra rizika je neměřitelná, ale já k tomu přidám, jak jsi vlastně říkal, že na pohovoru toho člověka nedokážeš odhadnout a pak se jakoby ukáže. Já jsem se třeba vrátil k tomu, že zadávám zpátky testy na pohovoru. Je to zatracený velký milník. Mě ten test mi neříká, jakoby, že ten člověk je prostě dobrý a splní ho na 100% a vezmu ho. To vůbec ne. Ale já v tom testu vidím, prostě, jak ten člověk vůbec uvažuje. A jestli se mi vůbec padne do toho týmu těch lidí. Strašně se mi to osvědčilo prostě vrátit to tam a nastavit tam ten level úplně nejširší, takže prostě jsou tam jakoby od nějakých základních logik, ať prostě od psaní test caseů, popsání test caseů. Klasický je prostě, že na pohovorech teďka dávají prostě nějaký gumičky a pupisky a pera. Já jsem šel dál prostě a šel jsem třeba do kávovaru prostě. Šel jsem do rychlovarné konvice, do pračky, to je úplně jedno. Už na tomhle z tom mindsetu dokáže člověk poznat, jak ten člověk na těch odpovědích, jak ten člověk vlastně dokáže se nad tím zauvažit. Jo? Je tam prostě 80% lidí, kteří řeknou, no tak pustím pračku, dobrý. Další jsou tam procenta lidí, kteří jsou technický a prostě půjdou, dobrý, kouknu prostě voda, kouknu elektřinu, kouknu prostě tady tohle, jo? A další tam jsou, že tam prostě vyzkouší všechny programy, jo? A je úplně vidět prostě, jak se to rozložení těch lidí úplně strašně mění a ten test mi to tom strašně moc řekne. Takže já pak přesně podle toho, když hledám prostě testera, který bude technicky zaměřený a bude se v tom vrtat, bude kontrolovat, jestli jsou tam šrouby přepravní, jestli jsou odmontovaný, aby se ta pračka vůbec spustila, což třeba jakoby spoustu lidí neví, pokud si pračku nekoupil nebo nerozmontovali, nebo že ví, že zkontroluje nějaký filtr, který jsou tam, tak prostě vidím, že tenhle člověk bude technicky a bude se v tom vrtat do detailu. Takže když budu hledat technického člověka, tak tenhle člověk je pro mě přesně v tom testu ideální. A samozřejmě musí mi na tom pohovoru lidsky padnout, jo? Takže jako podle mě, já jsem to zavedl zpátky na těch pohovorech prostě a druhá věc je jakoby strašně, co tam hledám, tak je prostě ten zájem toho člověka. Jo, jako pořád je to o tom, že nikdo z nás nikdy nebude vědět všechno, ani já to nevím a nikdy to nebudu vědět a čím jsem starší, tak tím víc vím, že nebudu vědět. Takže prostě vím, že se ale to dá naučit, jo, spoustu věcí se dá naučit. Je to o tom onboardingu prostě potom a investici. Prosím, ať nemluvím. Můžu jenom čistku. Až vám budou chybět lidi, tak se nestěžují. Ale já nejdu říct. Mě zajímalo, tady se to mluví o mindsetu. Co si představujete vy pod mindsetem? Jaký mindset očekáváte od testera, který ho nabíráte? Jmenu sami. Vlastně jste. Vy jste, já už mlčím. Ale to je prostě jako děsně jednoduchý. Jo? A ten mindset má pro každou roli, je trošičku jiný. Ale jako mindset typu zapnout si večer ten počítač a něco je se učit
anebo si prostě jakoby hrát jakoby stolní fotbálek. To je prostě jako strašná alfa omega, kam se ten toster dostane a kam dostane to řemeslo jakoby, jakoby dál. Takže jako nelze říct, co všechno má být prostě jakoby v tom mindsetu, ale spíš jakoby ten mindset prostě jakoby toho člověka, jak se ho dokáže vybudovat. Takže jde víceméně o to, jaký potenciál v tom člověku vidíte, jak moc je potenciál se učit. Víme, že prostě jakoby netechničtí lidi vstupují do IT přes kojáčko. Jo? Ty prostě nějakým způsobem nastoupí, něco si poklikají, pak prostě odejdou a nechávají se do těch firm prostě různě překupovat, prostě jo, takhle. Ale pak jsou zase prostě jakoby lidi, co opravdu jakoby se snaží. Já to vidím prostě jakoby denně. Je člověk prostě jako, který se jako fakt snaží, hledá v tom prostě nějaký smysl, ať už jde o třeba blbej repozitář pro správu testu. Někdo to píše prostě, jak mu to spadne prostě před ruku, někdo nepíše nic a někdo si fakt dává práci k tomu, aby ten repozitář prostě nějak jakoby vypadal. Jo, takže je to spíš o tom mindsetu toho člověka, než o seznam toho, co se má naučit. Dobrý, tak pojďme dokončit, jestli chtěl ještě někdo z panelovky odpovědět na tu první a pak můžeme to rozšířit. Já jsem jenom chtěla rozvést ještě Danův názor, že záleží... Tomáš má celou pračku zase. Existují právě testři, kteří mi na tom pohovoru řekli, že když já jsem měla takovou otázku, která pro mě byla důležitá, jestli se ti lidé vzdělávají, nebo jestli třeba navštěvují nějaké meetupy, nebo koukají na videa z protestu, když byly. A potkala jsem právě i lidi, kteří mi řekli, že to nemají zapotřebí, že nepotřebují žádný ISTQB nebo něco takového, že jim to přijde všechno logický a nevidí důvod, proč se vzdělávat. To třeba je člověk, kterýho já bych v týmu prostě nechtěla, protože neříkám, že ISTQB je něco, co vám zaručí dobrýho testra, ale myslím si, že je dobrý si to prostě přečíst. A když někdo začíná s testingem, tak je to taková první věc, která ti jde pod ruku. A pak samozřejmě si na to uděláš názor a rozvíjíš se dál, ale každý tester si myslím, který začínal testovat, tak si to aspoň přečte, nebo na to narazí. A nebo když ne ISTQB, tak něco jiného. Ale vždycky ten člověk si myslím, že v IT by se měl vzdělávat. A záleží to, ještě ten mindset, záleží na tom, jakou pozici hledáte, jestli hledáte člověka, právě to uspůsobit tomu, koho hledáte, jestli hledáte nějakého automatizačního testera, anebo někoho, kdo vám bude udržovat dokumentaci. A myslím si, že vždycky každý ten člověk v tom týmu by měl být jiný, aby se právě všechny ty role kompenzovaly vzájemně. Tak můžeme doplňující? Já bych měl právě takový dotaz, shodneme se asi na tom, že je důležitý, aby lidi měli zájem se učit, už nejenom z toho důvodu, aby rostli v té práci, ale protože když dělají jednu věc dlouhodobě, tak je to prostě začne frustrovat po čase a to nechceme, protože u toho člověka nechceme přijít. Tak ten člověk si musí učit nové věci, tak aby mohl chodit a mohla se mu ta práce nějakým způsobem modifikovat. Mě by zajímalo, jakým způsobem trénujete svoje lidi, nebo máte pro ně nějaké programy, nebo jak se snažíte jakoby učit? Já budu mlčet radši. Já žádný lidi nemám. Přesně, Markéta. Tak zase já. No tak třeba u nás, jestli můžu mluvit za svůj testerský tým, tak právě to teďka customizujeme těm lidem, že jim šijeme na míru jejich vzdělávací program. Tím pádem se snažím... Je to... No, konečně. Co se hovědím, kdyby si chopnul to mikrofon. No, myšleno prostě tak, že se soustředím na silné a slabé stránky těch lidí, protože tady v tu věc věřím, že stojí za to určitě každý ten tester by měl mít nějaký základní set skillů, který by měl ovládat, aby jim nepřekáželi v práci. Takže každý prostě si musí projít automatizaci, každý musí umět napsat scénář a podobně. Každý umí ty základy, ale potom podle toho, co tomu člověku jde, tak se specializuje a najde si nějakou dovednost v tom týmu. Takže tím se vlastně začíná a hlavně ze začátku se soustředíme na ty vědomosti, které se týkají produktu v rámci týmu, aby byly prospěšní a potom se soustředíme na soft skills. Záleží, co jim prostě chybí. Plus samozřejmě nějaké školení a podobně. Záleží prostě, co zrovna potřebujeme a co ty lidi mají zájem.
ale snažíme se prostě specializovat. A u nás jsou ty možnosti docela široký, protože jsme vlastně ještě ty testři rozdělený do tří menších týmů na vlastně UI, serverovou část a ještě jednu část, který se říká device management. A oni vlastně začínají většinou na UI a potom se můžou ještě přesouvat a řešit to víc do hloubky, nebo můžou se učit prostě, já nevím, můžou se učit nasazovat servery a podobně. Se to ještě můžu doplnit? Ne. Já sice nemám jakoby žádný testery pod sebou, nejsem žádný zvíře, ale... Já se cítím jako zvíře. Máš nad sebou. Ale mám samozřejmě svoje kolegy. Jo, pokud třeba jako pracujeme na pull requestech, na pull nějakých pull requestech, že jo, a napíše se tam nějaká prostě poznámka, není to vysloveně nějaký hlídání, ale nějaký prostě jakoby nějaký třeba jako doporučení, ať už třeba přejmenování toho testu by dával větší smysl. A když prostě jako ví, že ten člověk už prostě příště už na tě fakt jako přemýšlí, je to jedna věc. Já jsem teďka pracoval třeba 3 roky v jedné bance, kde jsem teďka odešel, a my jsme měli nějaký interní komunikační kanál Slack. A já jsem tam furt mrskal prostě to, co vyšlo na Ministry of Testing, že je protest a podobně. A za celou dobu nikdo z mých kolegů prostě na žádný event nešel, nebo si nezdílel informace ani se za mnou nestavil. Tam už jsem to prostě pak po roce jakoby vzdal. Takže jakoby asi ne jako i pro vaše lidi, ale jako i pro ty kolegy, tam lze tohle z toho jakoby dobře i vysledovat. Že ten prostě jako úplný zájem, tak jako tam zase takovej prostě jakoby není. Oni byli rádi jako v práci, dělali tu svoji práci rádi, ale jako ten drive tam jako úplně jako nebyl, aby byli takový ty průkopnice, aby to tu automatizaci v té firmě posunovali o trošku dál, jo, aby přestali prostě třeba, nevím, řešit flaky testy a takový, aby zjistili prostě čím to je, aby se to už nestávalo. Ten posun tam prostě jako nebyl. Já se teda ještě můžu zapasit. Já bych přišel na další téma, a jestli... Ale naše se k tomu možná trošku vrátil. Dvě věty. Z mého pohledu je také ještě důležité, aby nějak tester byl schopný odhadnout, co může způsobit problém. A třeba já jsem vlastně přišel z technické podpory a to myslím, že asi není špatné, že vlastně na technické podpoře člověk vidí, co se opravdu děje a co lidi skutečně řeší. Že vlastně potom to testování, dá se říct, se dá směrovat tomu, co se může stát, nebo jako tomu, co lidi může opravdu bolet. To je všechno. Dobře. Tak pojďme ještě jeden teda. A pak půjdeme na další téma. Ze zkušenosti vím, že když si programátor vývoje řekne o to, že bych chtěl někam jet do zahraničí, na nějakou událost, která by měla vzdělávat, tak většinou je to kvitování a je to schválení. Ale když jsem jednou jako testem napsala, že bych chtěla jet do Vídně, taky na testerskou událost, tak bylo vedení až překvapení, že jako testeři něco mají. Jak je možný, že jako to není tak podstatný, že to stvárání je nějaký oceán, co je takovou vývoj. Tak jsem se chtěla zeptat, kdo to nemá třeba zkušenost, jestli posílá jako své testery někam takhle do zahraničí, nebo i po České republice, jestli jste se účastnili, co se tak o tom myslíte? Já to lidi odpovím, jestli můžu za mě. Podle mě je to strašně na tom nastavení těch lidí, kteří to vedou a rozhodou. Třeba u nás ve firmě máme roční budget 20 000 na jakýkoliv prostě akci, nebo takovou, kterou si my vybereme. Hiring to pro všechny. To je to, jak jsem ti říkal, že já ty testery nejdu vždycky. Takže v podstatě, jako kdyby z mýho pohledu je to o tom, že je to strašně o tom nastavení těch lidí, takže u nás prostě ve firmě to funguje takhle, že naše firma ví, že shareování know-how a sdílení know-how a nabírání know-how je to nejdůležitější, co tu firmu táhne dál. A je to i vize toho, aby vlastně ty lidi byli spokojení v té práci, protože nestagnou. A druhá věc je prostě, že tam nastavený tenhle budget. Takže já mám prostě 20 000 na rok budget a ten jsem si vybral teďka, že registrací na Testing United, takže... Cože? To je pro osobu, to je můj budget. Každý druhý kolega a zaměstnanec ve firmě má úplně stejný budget. Takže to je můj budget a já jsem si ho vyčerpal na United Testing teďka, co bude v roce 2019 v listopadu. Jsem zaregistrovaný funkci. To je
to je dobře, že jsi zaregistrovala, nejsem si jistá, jestli jako nás to těší to, co říkáš. Jo. Přece jenom v těch firmách a teď za ty osovače, kde nejsme ve firmě, tak přiznám se, že když jsem dala zaměstnanec, tak mě teda taky jako lezlo na nervy, že se prostě jako nějak úplně extra nepočítá s tím rozvojem, každý školení, jakýkoliv, je třeba prostě někam jít, jsem vlastně o to musela žádat a už mi to fakt lezlo na nervy. A teď, když jsem na volný noze, tak je to na mě. Na co si nastřádám, udělám si taky takový budget, jo. Pojďte na mě, jde po mně. Jo, takže na co si nastřádám, na to jdu. Dobrý, já tomu já ještě dodám zpátky, teda zareaguji na Luci. Vždycky, když jsem byl zaměstnancem, tak jsem si dokázal obhájit, prostě jít na konferenci nebo poslat ty svoje lidi na ty konference nebo na vzdělávání. Ale je to asi o tom, jaká je dohoda, kooperace a komunikace prostě s tím nadřízením. Ale vím, že je to určitě těžký a že přesně spoustu lidí to pak vyřeší, tak třeba jako Luci, že se začne na OSVČ, aby si ty peníze dokázala ušetřit a rozhodla se, kam ona bude chtít. Tomáš chtěl říct v krátkosti, že prostě stačí mít šéfa kamarádem. Jo, takhle. Já myslím, že to hodnosti, kde je to opravdu jako standard, to normální a budžety na vzdělávání. Podívej, tady je hiring po druhý pár. Počkej, to je všude, ne? Cože? To je v každé společnosti, no. Ne, to není. Já třeba za sebe musím říct, že cítím, že je to těžký jako tester se někam dostat, ale musíte mít prostě rozumného manažera, který musíte si to umět obhájit. Já třeba u sebe vidím, že když ukážu, že se snažím vzdělávat i sama a snažím se do toho investovat nějakou energii a to například bylo, když jsem se učila na různý certifikace, tak jsem řekla, hele, tady jsem strávila svůj volný čas, tady jsem se to naučila a poprosila bych, jestli mi můžete zaplatit ten certifikát. A oni řekli, v pohodě, zaplatíme. Ale myslím si, že potom, když je rozumný manažer a vidí, že do toho investujete svůj čas a opravdu se o to zajímáte, tak má potom zájem vás v tom rozvíjet, když vidí, že máte talent. Ale ne všude to taky. Tak jo, tak pojďme k druhému tématu, protože jsme tady 30 minut se bavili o prvním, takže automatizace a performance testy. Ono se to tak jako prolínalo, že jo, tady si Dan bude plavat jak ryba ve vodě. Takže začneme zase Danem. A jako co po mě chceš u toho vlastně druhého bodu? V podstatě to rozebrat. Můžeš říct prostě, co tě třeba na tom zaujalo? Co bys chtěl předat lidem v rámci performance testu? Automatizuješ performance testy? To je dobrá otázka. Ne, tak my s tím třeba teďka máme problém. Tak to je dobrá otázka, jak to můžeš odpovědět. Tady sedím u tebe. Jestli automatizuju performance testy? No. Nebo si to děláš manuálně? No. Ne, jestli prostě vezmeš ty automatické testy, které jsou napsané a využiješ je v rámci performance testy. Takhle jsi to myslela? No. Ne. Záleží od jakého týmu, záleží od jakého člověka. Buď máš prostě jakoby vývojáře, který ti popis rozhraní předá v Excelu, anebo máš prostě jakoby šikovnějšího vývojáře, který to předá překlopí, který to má v nějaký strojově čitelné podobě, třeba v nějaký poustmení kolekci, kde to lze překlopit do formátu pro performance test. Takže ono jako děsně jakoby záleží. Vždycky. Jo? Nebo ještě to chceš rozvíjet? Standardně vlastně, jakoby, co třeba píšeme, tak jsou všichni, co jste tady vlastně jako z bank, tak znáte PSD2, že jo? Takže na to se psali i funkční integráky a včetně vlastně i performance vlastně testy nějaký integrační úrovně, že jo? Všichni ne? Lucie? Ne, pokračuj. Takže jakoby ano, ano i ano. A i ne. OK, hele, anketka, jo. Kdo vlastně tady automatizujete testy? No. A prej, že po druhý světový válce, že je prej. A kdo děláte performance testy? Hezky. To je jedno. To je jedno. No, tak a máš tu konkurenci. Web performance testy? Dobře, dva, tři. A tady se mrdlala ruka od hevréky. Dobře. A jeden z, vlastně z našich jakoby, z dalších dílů bude nějaký úvod do web performance testingu, což si myslím, že nějaký téma, který by vás mohlo zajímat. Je to hodně dobré entry point vůbec do performance
testování webových aplikací. Víceméně využijete to, co už máte hotový, jen se na tím trošičku jinak začnete zamýšlet. Já už nemám jiný problémy s automatizací a performance testy. Tak ještě můžou kluci říct. Automatizace, performance. Jaký máte zkušenosti vy u vás třeba no, s performance testy? My právě. No, tak s performance testy na projektech, že jo, tak záleží. Skoro bývalé trojice na trhu bankovnictví. Záleží, jaký jsou požadavky. Podle toho většinou jsme si najali prostě nějakýho kolegu, který prostě to tam zná, ví, jak se domluvit s provozem, prostě kde co nastavit, domluvit, aby to šlapalo, jaký prostředí, má přístupy k těm nástrojům, nevím, jaký používáte nástroje, jestli používáte třeba JMeter nebo LoadRunner, ještě něco znáte. Tak ruku nahoru. JMeter? Asi hodně rukou. LoadRunner? Taky jsem to slyšel. Málo rukou? Já znám. Gatling? Taky já znám. Taky jen dvě ruce? SmartMeter? No tak to je JMeter. Přesně tak. Nás zkouší, ty ho ještě neznám. A kdo dělá Perfect přes SOAP UI? Taky jsem to slyšel. Jo, to jsem taky slyšel. 2, 3, 4, 5. Dobrá statistika. To je soupko, že jo? Ale... Já vím, co je pouštěný. Já vím, že si to čtěš, ale... Já jen přemýšlím jakoby nad... No, dobře, no. To je dobrý. Patriku, řekni nám, jak děláš perf testy v Postmanu. Ano. Ale nebo to je perf, ale se skvěle, jako vyšlo by to. Tak nám to nastřel. Pojď, neboj se toho. Počkám, říct, jak se to... Přesně tak, neboj se toho. Pojď, protože mě by to třeba zajímalo osobně... Dál, pojď dopředu. A mě by zajímalo to tvoje šloby, tak nám to řekni třema větama, jak? Ale já nejsem žádný jako specialista na to, no. Ale tak máš to dělat. Ta jsem poslala, že jako nějaká sada, prostě nějaký jako case a ta jsem poslala šikovně tak, aby to prostě zatežilo. No, já jsem to úplně jako dobře nevěděl, ale nerad, ale ta jsem... Jo, takže mu jako pustíš prostě cyklicky stovky jakoby těch requestů? Ne, ano. Ale jakoby akorát jediný co, tak nejsi schopný vlastně měřit tu odezvu, takže bys si musel na to dejme tam nějaký monitor nebo něco. Jasně, ale kdyby to jako prostě padlo, tak by se to dalo, jako, že by se našel nějaký podle. Jo, jako smouky. No, ne. Jednou vejučkový. A v jedné bance jsme taky měli, ne v týhle, jsem si vždycky nevěděl, že škodí. A jsme měli, když jsem přebíral performance testy pomocí Selenia. A to si představte Jenkins o několika nodech a na každém nodu bylo x gridů a každý node měl 255 instancí Firefoxu. A tohle se prostě jakoby živilo, než jsem tam dotáhl jakoby něco jiného. Jo? To bylo udržet to nahoře prostě. Jo? Prostě. Takže taky někdo zkoušel kdysi jako pomocí Selenia prostě něco jen zatěžovat. Protože jakoby buď nemáme ty možnosti dělat jakoby velký performance testy, jakoby, tak jak se mají dělat, a jen se snažíme vlastně tu aplikaci jakkoliv zatížit a koukáme na resursy, jo, těch aplikáčů a podobně. A pak máme už třeba i performance testera, který už i zpětně u sebe dokáže vidět další jako nefunkcionální metriky. Ale ten první step je třeba ty web performance testy nebo zatížit to čímkoliv a koukat na ty resursy. Takže tím Seleniem to taky šlo, ale nešlo to samozřejmě opakovat a takové věci. Nechtěli vědět, když tam se něco nahrne, co to bude dělat. Prostě. Já teda si můžu zkušeností nejmenované banky, tak APSD2, tak se měli dělat performance testy a problém by nebyl, že by tam nebyli performance testeři hrozně šikovní, že by neměli testy, měli nástroje, ale vlastně trvalo 5 měsíců nastavit to prostředí, což vlastně bylo takový jako zvláštní, protože ta věc už vlastně teoreticky běžela na produkci, takže to neumí nikdo na předprodukci jako nastavit. A bylo to hodně o tom, že vlastně na tom řešení PSD2 se podílala strašná řada systémů, nikdo nevěděl přesně, co to dělá, protože občas to udělali taky konzultanti, kteří to prostě v rámci projektu frkli jako na tu produkci a pak se vlastně byl problém vůbec zjistit, co to má dělat. Takže prostě kolegové šikovní, všechno, měli jsme zdroje, jenom prostě postavit, poskládat to na blblý prostředí.
Ale jako dopadlo to, prej, jako tabulky vypadají dobře. Dopadlo to fiktivním testem, no. Tak produkce taky nevím, že z toho vyprostředí. Jo. Nejlepší, když vypneš connection zvenku, tak je to samozřejmě, že? To je až další téma. Testování naprosto, jo. Já myslím, že zkusit se má všechno, že jo? Takže jestli dáme funkci Lukáš, Jirka nechci odpovědět? Nebo chtěj? No, já jsem chtěl právě k těm automatům, ještě k těm nástrojům, co používáte, jestli se setkali třeba s Katalonem. Jo, jo. A používáte to někdo. Mně připadá, že je to strašně jako velká kopie quick testů. Je akorát prostě free, těch videí jakoby je na to hodně. Jenom jsem zatím se jako nedostal do té fáze víc si to prostě naskoušet. Ono, ty večery jsou sice dlouhý, ale člověk taky nemá energii na 24 hodin denně. Takže jako mám to v plánu, zkoušel jsem se s ním tam hrát, zaujali mě tam jakoby ten spyr, jakoby, že ten špion, který dokáže natáhnout spoustu těch věcí. Špion. No. A co tam jakoby bylo hezký je, že jak pracuje s těma rozdílnýma rozhlížečema, tak jsem si mohl, že pro každý rozhlížeč jakoby nastavit, jakou úroveň mapování má. Úplně typický příklad byl starý IEčko 11, kde jsem musel vypnout skoro jedno a skoro všechno nechat tam jeden jediný check. Pak jsem lezl prostě do Google a do Firefox, kde jsem viděl dalších 30 možných checků, co mi to udělá na jednom fieldu. Říkal jsem, tak to je paráda. A ještě úplně nejlepší bylo, když jsem si zkoušel nahrávat a celý ty testy dělat, že jsem si to právě nahrál v Chromu a teď jsem 3 hodiny řešil, jak to mám optimalizovat na ten Internet Explorer. Takže jsem vypnul těch 20 funkcí a postupně jsem po jedný zapínal, která to bude ta dobrá. Takže jako, myslím si, že ten tool něco v sobě podle mě má, ale podle mě je to podobný jako se spoustu těma neplacenýma toolama, anebo prostě takovýma těma, že ty základní testy krásný, automatický, tam půjdou, ale v momentě, kdy bude cokoliv složitější, stejně se do toho bude muset hrát a doprogramovat. Dopsat JavaScriptem nebo prostě. Hlavně mi přijde, že to mrví trošku ten kód, že jo, že ten prostě, jak se říká, webdriver, že jo, Selenium, tak prostě už to může obsahovat chyby a to je další nastavba toho. A to může mít další chyby, takže prostě se to můžou množit takové věci. My jsme teď právě dělali nějakou analýzu, vybíráme automatizem, protože jdeme tou pyramidou, že jo, takže budeme automatizovat skoro všechno, co půjde. Takže tam nás bude trápit teď vlastně ten poměr těch unit testů, integračních testů a těch GUI testů, co se všechno dá zautomatizovat. V jakém poměru a taky jsme vybrali ten webdriver, takže pojedeme Selenium webdriver. Tak jste řešili, jakým způsobem to celá nahrávat, takže to nemuselo jako upravit každý selektor, po které se strategují na hlavu, tak by zadávat a upravit jako úplně psát poznovat nebo prostě si to nahrávat. No, vytvořil se tam takový jako framework právě, kde jsou prostě ty tagy, nějakým způsobem, že pak ten tester už píše jenom ty tagy, které prostě keywordy. Přesně tak. A takže jsou tam nějaký page objekty, dejme tomu, nebo něco prostě, že na tomhle z té báze. No, ty právě kluci si ho tam udělali vlastní. Jo. Jo, že si vzali ten, to Selenium WebDriver, nakodili se tam nějaký ty keywordy a vlastně pak už může přijít kdokoliv a používá ty keywordy nejznámější, že jo, klikni na objekt, tady to zkontroluj a tak dále. A pak pomocí XPathu se dopátrá akorát toho objektu a jde se. A je to velice, velice rychlé a čisté. Že to není sranda, jako nikdy trafí ty XPathy a jako skoro nic to nemůže nahrát na první dobrou prostě. A nikdy je potřeba to podat od vývojářů, protože to bude nějaký IT, nebo máš nějaký své, kterou by se hrál dobře. Jako ty test objekty, nebo ty tam je důležitý právě myslet, že pokud se jede dneska už v nějakém tom agilním světě, tak domlouvat se s vývojářem a když se vymýšlí něco nového, tak aby už mysleli na ty testery. To je důležitý, aby od těch Scrum Masterů a nějakým způsobem se domlouvali, testeři by do toho měli být zapojený a říkat, ale my nemáme podle čeho to odchytnout, že podle nějakého IDčka, nejmů, nebo pomocí. My to máme stejně a musím říct, my vlastně máme teďka dvě verze naší webové aplikace. Jedna je starší, která je psaná v JavaScriptu a novou teďka píšou kluci v TypeScriptu.
A v té staré právě je problém s tím, že ne od začátku se automatizovalo. Tím pádem ta automatizace tam vlastně probíhala přes Selenium, WebDrivery s frameworkem pro Traktor. Tam jsme teda trošku měli s těma WebDriverama problémy, že se pořád museli updateovat a ty testy nám kvůli tomu padaly. A ta nová vlastně tam už je vidět, jak ty kluci myslí na to, že ty testři to potom budou brát a budou potřebovat ty elementy tam nějak chytat. A tím, že vlastně automatizujeme přímo v rámci nějakého implementačního tasku, tak je vlastně možnost i s tím vývojářem se domluvit a říct jim, ať ten kód ještě upraví, čímž vidím obrovskou výhodu. A teda přešli jsme na jiný nástroj Test Cafe, takže jestli někdo vybíráte třeba nový automatizační nástroj, tak za sebe musím doporučit. Já tady odpovím podle mě na Lukáše. Podle mě jsi to strašně dobře zmínil, že základem celé automatizace je, aby ten kód byl testovatelný. Jestli když to bude, nechci říct, že jako zprasený, ale v podstatě, že dost často se dělají copy-paste, ty prostě elementy mají stejný IDčka, nebo je to generovaný, to IDčko není stejný, po každý se mění, že jo, to se taky někdy občas blbě mapuje. Takže prostě je tam spoustu věcí na to, jak prostě udělat tu automatizaci složitou, bych chtěl říct, jo. Takže, a existuje ale spoustu knížek na to, jak psát ten kód testovatelný. Prostě stačí vyhledat do Google, určitě najdete prostě spoustu jakoby na tohle anotací. Druhá věc je, v podstatě s Danem budeme mít v sobotu, doufám, v 7 hodin večer, budeme mít další livestream, kde právě bude jeden bývalý můj kolega z firmy, kde přesně jakoby jedou Cucumberem, kde v podstatě jakoby ty page objecty nadnesly vlastně na ty step definice. Já když jsem tam byl, tak jsem nějak tu ideji tam vynášel, je to asi 3 roky a možná a půl, co jsem s tam odešel. Kluci se toho chytli, funguje to přesně tak, že vývoj vlastně ty jejich step definice používá na svoje unit testy, tím pádem při tom vývoji už vznikají nějaký ty step definice. A strašně jsem zvědavý třeba na to, co nám vlastně ten Jared o tom jakoby řekne dál. Takže kdo budete mít třeba zájem na tohle téma, tak Dan určitě brzo vystaví, já to určitě pak postnu do meetupu. Bude na tohle diskuze a budeme rádi, když se připojíte a můžete položit otázky online. Já bych se... Hlavně o tomhle tom je to QA, že jo? Takže se má začínat. Ještě zkušenost z vlastně minulý firmy, tam ta testovatelnost byl taky problém a nakonec to dopadlo tak, že jsme se prostě s vývářima domluvili, že já si tam ty IDčka vlastně dopíšu sám. Jsem si tam prostě přidával data, QA atributy do HTML. Yes. Tak, jak jsem potřeboval, a pak jsem vlastně ty testy si mohl psát tak, jak jsem potřeboval a v podstatě fungovalo to dobře. Záludnou otázku. Vždycky, když vyvinuli nový kód, musel jsi to tam dopsat, anebo už to pak začali dopsávat ty QA a IDčka? Dopsal jsem si tam vždycky sám. Tyhle, zapevně. Nicméně teďka, kde jsem teď, tak ten problém je vlastně úplně kompletně odpad. A ani jsem nemusel pro to hnout prstem, protože vlastně od začátku tam mají dobře postavenou strukturu CSS, kdy vlastně ty CSS třídy mají inteligentní jména a já vlastně si můžu chytat krásně těch CSS tříd. Takže nemusím dělat téměř nic vlastně. Jako minimum případech jsem musel jako nějakým způsobem řešit. A co baví tě ta práce, ne? Prostě zbavil se z těch fuck-upů doslova do písmena a teď je to zábava. To je přesně ten cíl, co by měl být. A ještě teda k tomuhle tomu, protože to jsou aplikace postaví na Reactu a React Redux a tyhle ty věci, kde to všechno prostě běží v tom prohlížeči. Tak mě zajímalo právě, jaký jsou zkušenosti s tímhletím, kdy vlastně tam už si člověk moc jako nevyhne těm end-to-end testům, protože vlastně v tom prohlížeči je tolik logiky, že vlastně na úrovni těch unit testů, co je tam můžete testovat? Můžete testovat prostě Reduxu, nebo můžete testovat prostě nějakýma snapshotama v Reactu, prostě ty komponenty, ale nikdy vlastně neotestujete jiné testama nějak, jak to spolupracuje, že jo? A už dohromady vlastně tam vznikají tak složitý celky, takže vlastně jsem nenašel jiný způsob, než vlastně ty end-to-end testy, který to mají celý prohlížeč spuštěný. A to byla dobrý předskok a odpověď na otázku. Kdo používáte víc, jak jeden nástroj na funkcionální testy? Funkcionální. Mhm. Vlastně, představitel testerského týmu Opera. No, my u nás v týmu třeba na UI používáme Test Cafe,
na backendu používají, myslím, SoapUI a kluci na unit testy, který se vlastně píšou sami programátoři, mm-hmm. tak používají Selenium. Nemyslím, jakoby, jakoby... Ale ty myslíš vyloženě... Přesně tak, když máme třeba UIko, end-to-end, tak jako jestli to je někdo, kdo používá prostě jakoby víc nástrojů než jeden. Protože akceptačka, browser a podobně, Selenium jasně, ale jakoby, když se k tomu chováme opravdu jakoby, jak z uživatelského pohledu, jdeme pomalu, čekáme na našeptávače a podobně, tak toho v rámci CIčka moc nestihneme testovat. Že? Proto je potřeba zase jiný set těch testů set v něčem rychlejším. Že? Máme že, jako napsaný nějaký papotýru, ne? Vlastně, ale v CIčku vlastně používáme papotýru kvůli tomu, že to je jako, že za minutu nám si je 100 testů prostě v CIčku a jsme jako kvůli end-to-end testovat. No jasně. A, ne, a klasicky ještě jakoby WebDriver IO používáte, že jo? No, to nám běží na pozadí vlastně WebDriver testy, kde jsme vlastně něco společně začínali. A ty nám tam běží vlastně jako background job dokola. Jo. Vlastně udržují dvě repa, jak dá se říct. Rotace jedou. Rotace jedou pro plán. Tak. Ještě někdo? Instalárně a Mabel. Mabel, jasnačka. Já to už jsem nikde viděl. Selenium a Browser Stack. Jasně. A teďka třeba jakoby kdo ty testy nechává rotovat, anebo je spouští jenom jednou po půlnoci a přijdou testeři do práce a teďka dopoledne, celý dopoledne vyhodnocují chyby. Kdo je nechává rotovat ty testy? Jasně. Hele, ty to tady máš jako výzkumný test. Děláš to dobře, mě to taky zajímá. Paráda, kluci, vy dva byste si měli sednout do hospody, ale s ním musíš jít do Liberce, jo, jenom. Co jste dlouhá věc. Přesně, pobouš na autě. Dobrý, ještě někdo něco by chtěl k automatizaci performance testů? Dobrý, super, tak téma číslo 3, testování na produkci. Vem to prosím z druhé strany, ano. Dobře. Tak z mého pohledu v automatizaci testování na produkci je velmi drahé. Mirka odpověděl za nás oba. To máte v pohodě, takže Lukáš teďka natáhne. A to se týká jako těch automatů? To se týká třeba i zkušeností, co si třeba na tom zažil, nějaký třeba i zajímavý story. Já mám taky jednu výbornou story, vám ji řeknu nakonec. No, tak začneme. Ne. Dobrý, tak když jsem to psal ty témata, že jo, tak nějak jsme to sbírali a skládalo to celý tady jako to, ten QA support community týmu. Ale nějak se nám jim nechtělo povídat tady veřejně, ale to nevadí. A tak v podstatě já mám zkušenosti z hodně dávno, když jsem dělal v jedné pojišťovně, tak jsme testovali na produkci. Byl tam v podstatě nastavený flow, jak to jakoby otestovat. Potom, když se ty data vytvořily, tak se posílali ty čísla těch smluv taxaci, aby to zrušili. Posílalo se to do těch, jakoby, do těch backendových systémů, aby to zrušili, aby stornovali ty smluv. Nicméně měli jsme tam jedno super projekt manažera, který prostě jednou řekl, já to taky chci. A vytvořil si prostě cestovní pojištění, to je úplně jedno, ale vytvořil si to tak, že se vytvořil toho usera jako Petr Mrkvička, ale dal si tam svoje rodné číslo. Což prostě bylo super, že ta pojišťovna měla tam na pozadí systém, který zpracoval všechny osobní data. Takže když on si za rok dělal to cestovní pojištění, tak mu přišly pojistné podmínky na Petra Mrkvičku. Protože on vyhodnotil, že ten Petra Mrkvička je správná osoba. Není to ten manažer, který to tam zůstal, protože ta taxace, ta smlouva byla všechno smazaný. Nicméně ty osobní údaje a tady tyhle ty vlastně všechny věci, tak se tam museli udržet, takže vyhodnotili, že tohle je ten správný, protože poprvé to prošlo, ta smlouva je ukončená, takže mu přišly papíry o tom, že se Petr Mrkvička může do zahraničí. Paráda. Prostě skvělý testování na produkci. Musím říct, že nás se vždycky strašně bavilo, protože pak, že když se člověk nudil, tak založil smlouvu, že na jeho jméno s jeho rodným číslem, protože jsme si to mohli vytáhnout z té databáze a posílali jsme mu krásný smlouvu. Takže testování na produkci je podle mě i zábavná aktivita. Tak Lukáši, dal jsem ti čas. No, já právě asi ve stejný pojišťovně jako ty. Na životním pojištění, vlastně, to je pravda. Tak, tam jsem testoval na produkci nechtěně teda. Tak v pohodě, že jsem si tam něco ověřoval. No a nepodíval jsem se, že tam mám prostě produkci, jo, takže jsem si to tam naklikal až do konce a
pak jsem si to, a když jsem to odesal, tak jsem si to všimnul. Pak jsem zvedal telefony rychle, aby to zrušili. Někde v digitálním archivu a podobně. Tak pohodě, tak to je pravda, že k tomu ti můžu přidat. Tak ty jsi to dělal manuálně, já jsem si to omylem tam pustil automatický testy, pouštěl jsem automatický obalkování té pojišťovně a čekal jsem vlastně, že z toho systému, kdy mi zavolají, že to doběhlo, systém mi nezavolal, protože oni na to automatické obalkování používali jinou tiskárnu, tam nic nalezlo, ale vytisklo se 40 dopisů, který hledali testovací ulici v Testově 1. Asi nebyli doručeni. No a jinak, jak my testujeme teď aktuálně, tak většinou, že jsou to nějaké noční migrace, takže ty týmy se nevyspějí, nebo se to testuje brzo ráno. Nicméně tam jsou takzvané vývězky, to znamená, že fakt jako třeba je tam ten scope zobrazený jenom určitým uživatelům a těm koncovým uživatelům to nejde. Takže se to tam všichni vyzkoušíme, jestli tam to flow existuje a pak se to teprve, když se to otestuje, tak se to zpropaguje mezi uživatele. Tím se oznámí, byla nasazena nová verze. Další vtipný historky asi nemám. No, jako to je třeba jako podle mě situace banky a například bankovní, že jo, internet bankingu, kdy si ta banka může dovolit prostě říct, hele, v sobotu to nepojede. Jak víš, že šlo o internet banking? Například, dávám například, neříkám. Já si myslím, že oni si neřeknou, že to nepojede, ono to prostě spadne. Ne, že jo, většinou dostaneš od té nejmenované banky, třeba kde pracuje Lucie, tak dostaneš notifikaci toho a toho dne od do, bude internet banking třeba nedostupný. Když je to plánovaný výkonek. Já bych jako řekl, že testování na produkci je pomalu dost žhavý téma. Věnovali se tomu třeba v podcastu CZ Podcast Dagi a spol, což je celá zajímavý si poslechnout. A mám tady jednu takovou špeka. Nejmenovaná společnost sídlící na Karlině vlastně vytvořila pro komerční banku. Můžeš říct to jméno, jako pro mě. Já fakt nevím. A vlastně vytvořila aplikaci, kde si můžete prostě sjednat pojištění třeba nějakých movitých věcí a tak. A tweetli to, že bylo to na čekanči a tak. Jdu na to kouknout a nefungovala registrace. Dám si tlačítko registrovat a prostě mi se vrátila prostě odpověď chyba a vrátila se někde z backendu, prostě ani neošetřená. Prostě mi to tam říkalo, co zrovna bylo úplně, jako ne, co bylo dole špatně, ale prostě nebylo to úplně uživatelsky jako to. Jasně, friendly, přesně tak. Takže jakoby aplikace není user friendly, promiň. Takže jakoby to testování na produkci, nevím, o kolik klientů takhle vlastně komerčka přišla, protože prostě tam se člověk nedostal a šlo to přes sociální sítě, ale vytvořit za půl hodiny jeden funkcionální test jenom na tu registraci a nechat ho točit na produkci zátěží 1 VU by zachránilo, myslím si, že hodně. Což si myslím, že by měly ty firmy tu testování na produkci si vzít za svý, ať už prostě jsou třeba firmy, které releaseují 15x denně, anebo už jen, aby si prostě pokryly takovýhle blbosti. A ty testy funkcionální, co umí měřit i právě ten web performance testing v rámci jednoho smoku, tak by tuhle aplikaci naprosto jako zachránil. Já si osobně myslím, že se prostě má testy na produkci. Že se prostě řekne, že to nejde. Než aby se hledalo řešení, že by se nějaký řešení mohlo najít. No, tam je že vtipný, jestli máte zkušenosti s hadrama, tak to třeba přesně tak. Tak tam je vtipný, že provoz většinou chce provádět tyhle ty testy vysoké dostupnosti na produkci, protože říkají, že na testovacím prostředí to může se chovat jinak a většinou se chová. Takže to chtějí zkoušet a tam potom jsou velké debaty, co se otestuje a jestli se tam dělají nějaký prolinky, že ta nová aplikace se napojí zpátky na testovací prostředí a tak dále. Pak mám zkušenosti ještě s penetračníma testama, tam se mi taky stal takovej zásek, že prostě se tam otestovalo něco navíc. A než bylo v testu naplánováno, ten scope měl být v testu úplně stejný jako na produkci. Na produkci tam spustili prostě něco do konce a teď tam se vygenerovalo třeba 3000 prostě nějakých událostí na call centrum a oni pak začali volat nějakým lidem, že než někomu docvaklo, že to asi nebude úplně korektní.
Mně právě přijde jako logický, i když na produkci netestujeme, tak se prostě vytvořit nějaký základní use case. A spíš nechápu, jak to někdo může neudělat. Asi. Že to je to zodpovědnost. Někdo vyhodnotí, že je to moc vysoký riziko, že tam proneseš data, který znehodnotí prostě celý ten systém. Jo, jako... A nebo je to o tom obhájení si toho prostě, proč to na té produkci chceš vysvětlit, jakože přesně to testovací prostředí, nebo preprod, nebo UAD, že jinak se to prostředí bude jmenovat, tak prostě není úplně stejný jako produkce. Jo? Za mě prostě přesně jako postaví nějaký základní smoke test, který ti aspoň zjistí, že všechny aplikace jedou, je základ. K tomu můžu dodat, že vlastně, když jsme pro jednoho zase operátora, tak je odbočím z těch bank, že jo? On ten shit je i jinde než v bankách, tak jsme testovali Access Rights Management a vlastně tam jsme si sice složitě, ale dohodli jsme si se sekuritou, že prostě provedeme nějaké testy na produkci a samozřejmě oni nechtěli, protože se jim tam dostanou data, které tam nemají být a tak, ale prostě dohodli jsme si to, protože Access Rights Management je něco, co jsme si nemohli dovolit, aby ráno nefungovalo. Takže prostě to bylo tak, že jsme seděli u nás doma u mě v kuchyni a testovali jsme tam 3 lidi a no, to zafungovalo, takže dobrý. Dodavatel byl na druhém konci prostě telefonu a povedlo se prostě asi po třetím kole, už to všechno jako opravdu fungovalo i na té produkci. Ale bylo teda fakt problém si to jako vyhádat s tou, nebo přesvědčit sekuritu, že to děláme pro ně a že to pro ně bude mít smysl. To zase jako jednoduchý nebylo. Mě by třeba ještě zajímalo, když se stane nějaký takový fail, tak jestli potom si z toho ta firma něco vezme a začne to testování na produkci brát víc stojí. No, jako ze zkušeností. Ze zkušenosti záleží, kolik to tu firmu stojí. Mě by jako strašně zajímalo, jakoby, jak to dopadlo s tou aplikací pro komerčku, protože ta firma, co to dělala, tak mám tam kámoše, který mi vlastně druhý den... Která firma to dělala, jenom abyste slyšeli. A on mi psal druhý den, hele, co nám hejtuješ, prostě aplikaci, sedíme na stand-upu a někdo tam čte, že píše na Twitter, že nám nefunguje aplikace. Takže uvidíme, no, to jo. Jako, my třeba máme zkušenosti aktuálně jinak, dřív taky v bance, když jsem dělal, tak jsme měli produkční testy úplně jednoduchý. Všichni jsme měli internet banku jako takovou, takže jsme se do toho pustili pod vlastníma účtama. Bylo to otestování toho internetového banku, myslím, včetně i žádostiho půjčku. Opět bylo to hnutí prostě s kompletně s tím biznesem. Někdo řekl, já tu půjčku chci, tak jsem jim prostě půjčil. Věděl, že ji dostane schválenou, protože prostě prošli. No a aktuálně to testujeme jednak, že buď máme speciální paterny a podobné věci, aby nám to prostě neprolezlo do míst, kam to nesmí prolíst. Prostě to třeba zařízne, ale víme, že hlavní flow funguje. A druhá věc je, že používáme launch darkly, takže jsme schopni nasazovat novou funkci nebo cokoliv, co se jakoby udělá třeba na 1% lidí, na 5% lidí, na vybraných lidí. A strašně se nám to osvědčuje, že vlastně pak to zvedáme a můžeme tam už odhalovat věci jako performance, můžeme tam odhalovat jako nějaký fuck-upy a tak dále. A docela se to vyplácí i touhle svou cestou, jestli existuje ještě nějaký jiný tool, který umožňuje pouštět něco jakoby postupně podle toho, kolik udávám. Strašně užitečná věc. Máme vzadu? Paráda, já je chci. Moje dcera pořád ráda platí a nemáme kartu. Ty karty něco stojí, tak jsme pak časem zavedli a myslím si, že to není špatný sledování prostě několika dní těch reálných uživatelů. Jestli se všechno zavolalo, jak mělo, jestli to potreklo, jak mělo. Takže bylo tam to riziko toho, že někomu prostě nepůjde založit účet, ale bylo to furt levnější. Takže aby jsme všichni byli vzhůru, všichni byli na to. Tiskly se karty, protože to našlo včera stěhovat a podobně. Takže třeba jestli i někdo sleduje jako klienty pak na tý produkci. Ale je to taky. Sledovat data jo, ale klienty nevím, to už je GDPR. To je jedna z těch způsobů, jak se dalo zachránit ta registrace, protože kdyby tam byla nějaká metrika na počet zaregistrovaných lidí, nějakýma alertama a ten alert prostě vyskočil, že to tam na hodinu nikdo nezaregistroval, tak no, za půl hodiny, tak by to věděli už za půl hodiny, že to nefunguje.
Super. Já tohle téma ukončím, zase další vtipnou historiku, jak Lucie dávno povídala, tak jsem si vzpomněl na jedno testování na produkci, co jsme měli. A potřebovali jsme jenom otočit v podstatě tu apku, protože nám nenabíhala. A ten support, který jsme měli, tak vždycky byl z domu. My jsme mu volali 10 hodin, že to prostě potřebujeme otočit, abychom mohli jít domů. A prostě čekali jsme, většinou v 10 minut zavolal, tak jsme si povídali. A byli jsme tam 2 hodiny a říkám, pane bože, co tam dělám, to jako znovu nasazuje. Prý tak počkáme ještě 5 minut ten vývar, říkám, ty ho zavolej. Tak mu zavolal. A on říká, no už se to otočilo, pardon, já jsem usnul. Takže my jsme tam 2 hodiny čekali na pana. On nám to za těch 10 minut otočil, aplikace fungovala a my jsme šli domů. Ale 2 hodiny jsme si tam povídali. Čekáním na spícího supportního člověka, který prostě nám usnul. Takže to bylo podle mě ukončení toho testování na produkci. A teď tady máme to čtvrtý téma, continuous delivery a zkušenosti s ním. Já bych rovnou jakoby začal, kdo tady vůbec někdy jel nebo jede continuous delivery a jaký s ním má zkušenosti. Tak continuous integration, continuous delivery, nebo continuous deployment, continuous delivery. Continuous testing. Můžu ještě jednou zvednout ty ruce. Dobrý, a můžete nám všichni říct, jak dlouho třeba to děláte a jaký máte třeba s tím zkušenosti, ideálně ty fuck-upy, že ty nás nejvíc zajímají. Chcem tady S. Oliver C.O. začít? No, já jsem si myslím, že tak když tak, jestli nemůže někdo jiný, kdo to napadá nějak jako... Tak kdo se chytne? Víceméně asi rok, s tím, že ještě pokud tam máme výpadkové revisy, které by měly tam teda úplně být odstřihnutý. A většinou největší fuck-upy jsou typu něco se neotestuje úplně jako dobře a přijdeme na to až na té produkci, takže rollback je docela sakramický problém, takže okamžitě je rychlej fix, což většinou jsou ty nejčastější fuck-upy. Další jsou úplně to neklapne a schodí nám to produkci, což taky není úplně jako chtěná věc. Restart zachrání všechno? A, no, ano, ale takže spíš jako jsou takové problémy, buď že někde dojde k chybě během testování a objeví se chyba, která není úplně příjemná, nebo ta horší varianta, nezakomunikují systémy, jak mají, nenaběhnou, chodí to produkci, sestřelí to něco, co to prostě nemá. A to jsou takové největší potom otázky, jak tomu přicházet. No. Někdo další, kdo se hlásil? Já můžu dodat jenom ve zkušenosti. Protože z delivery pro nás na jednom projektu znamenalo naučit se automatizovat. Nestíhali jsme testovat vůbec a byli jsme vnímali jako, když to už fungovalo, proč byste potřebovali znovu regresně testovat. Bylo to těžké se prosadit ten čas na testy, protože prostě všichni víme, že to znamená přetestovat všechno znova, i když se měnilo něco podobného. A tam se začala otvírat otázka automatizovaných testů. Na to jsme narazili, takže bohužel byli testeři s mindsetem, kteří nechtěli přijít do technické části, radši se všechno krkali a radši tam se dělali 12 hodin aplikace, což se taky podražilo. A bohužel negativní dopad byl takový, že se víc skrouhávaly ty testy. Z nějakých 120, třeba pak byly na 50, na 40, tak těch nejnutnějších. A pak nám šla ta kvalita prostě dolů. Takže to bylo issue, se kterým jsem se tenkrát měla kolegu. Takže nás to neškazovalo produkci, nás šla kvalita, tedy naše práce, trošku se nevím. Tak někdo další ještě? Luce tam byli? Máme svůj kontinuální delivery, ale spíš v developu, ale tam je taková sranda, že on je to pěkný, že vlastně tam někdo něco komitne, my máme i ten pod, my tu máme Docker, takže máme container pro každou feature. Ale někdy nám tam prostě během toho testování, přestože se snažíme dělat automatik, tak někdy potřebujeme testovat manuálně a když nám tam někdo něco práskne znovu, tak vlastně to testování je vnímat, že? To je to jedno z dva osina. Já k tomu pak zareaguju, ale tamhle ještě byla ruka, ještě tady čekáme na S. Olivera. Já bych chtěl jenom vyjádřit, že teda neděláme úplně continuous delivery, vydáváme relativně pravidelní release s tím, že se ale může stát kdykoliv během roku, že prostě se odesílá nějakému zákazníkovi build, který máme zrovna rozpracovaný. A je potřeba zajistit, že ten zákazník dostane ten build prostě v dobrém stavu, že prostě nedostane nějaký nefunkční bazmek. A
To naučilo nás to několik věcí. Jednak souhlasím s tím, že tohle to se dá čistě zautomatizovat, ale další věc je, že prakticky jediný způsob, jak si potom ohlídat stav toho buildu, je mít po každém komitu nějakou sadu testů, která proběhne a obězejí minimálně základní funkcionalitu. V ideálním stavu by to byly prostě po každém komitu všechny testy, které mám k dispozici a ta databáze by mi prostě narůstala s tím, jak si dám feature. Což vede k tomu, že tohle z toho prakticky není možné dělat ve svénku a v podobných nesmyslech. A víceméně jako to, k čemu nás to vede, je, že tohle z toho se dozvěděla, až když se přejde na Git. A je to jako těžké, my ještě nejsme jako pořádně ani v tom stavu, že prostě po každém commitu bychom pouštěli všechny testy, ale ukazuje se, že je to víceméně jako jediný způsob, že prostě, když se něco commitne, tak do půl hodiny se prostě musí znát výsledky z co největšího množství relevantních testů a pokud se to neví, tak je hrozný a bezpečí, že to prostě někde bouchne. Bych tomu mohl, ale nevím. Klidně asi můžeš, já stejně asi neřeknu nic zajímavějšího, protože víceméně tak nějaké zkušenosti mám podobně jako všichni. Já tak odpovím na vás oba, ale dám si ještě prostě. My právě v tomto případě válčíme s tou automatizací jako takovou, protože je krásně řečeno, ano, co nejvíc to se automatizovat, ale vlastně co se automatizovat, protože máme věc, do které šáhneme třeba jako během toho dne, pracují na tom 4 týmy, každý dělá jinou věc, nasadí, ale rozbije ten test někomu jinému. A teď ten člověk, kdo má zodpovědnost za ten test, má za to zodpovědnost QA, má za to zodpovědnost vývojář a musí to být opravený dne, nebo jakou skipnout ten test, nebo co s ním. A na to my vlastně narážíme nejčastěji, protože my nemůžeme, že jo, potřebujeme dodávat a nemůžeme čekat 2-3 dny, až oni budou mít volné ruce, aby fixli test a teď to tam bude šloupnout, to se můžeme vrátit k waterfallu a podobně. Takže spíš jako válčíme s tím principem, co se automatizovat, jak to se automatizovat a kdy ty testy pouště a v jaké jako velikosti je pouště. Super. Tak jo. Já začnu palbu, začnu tamhle. V jedné firmě, kde jsem dělal, tak tohle se přesně přecházelo se na CDC, do Continuous Delivery, Continuous Deployment. A přesně jsme řešili, že já jako test manažer jsem říkal, jako to je super, já vám připravím ty testy, vy je pustíte, ale která verze se nasadí mě na moje testovací prostředí, tak to budu já tlačit a kliknu. Takže mě do těch nových věcí nenasadíte, dokud já nekliknu to tlačítko. Bylo to přes Jenkins, takže já jsem v Jenkinsu viděl prostě přesně každých 10 minut nasazený, dokud to bylo červený, všechny ty prostředí, které se integrovaly, tak já to nasadím nenechám. Takže jsem si zabezpečoval to, že já jsem měl testovací prostředí stabilní, v podstatě z toho pohledu, že tam proběhly ty moje smoke testy, nebo ty naše smoke testy, a nemělo by se stát, že přesně jakoby přijde tam 10 testerů, aplikace nejde a může poslat domů. Neřešil jsem tím pádem problém s rollbackem, takže jakoby takhle jsme to vyřešili. Tak, co se týká tamhle pokrytí, v podstatě test coverage, takže na základě kódu vlastně identického se prostě klasicky pokryje ty testama, který se má spouštět a vlastně pak se to pouští. Jo, protože přesně chápu, je to gigantická aplikace, někdo zasáhne do apky, která je sama úplně volná a pustí celý regresní testy, je prostě sebevražda. Jo, to procento, že to někdy spadne, tam je, ale jestli je do 5%, tak je to paráda. Takže jako za mě z té zkušenosti s tím, takový. Ty chceš něco říct? Ne, já jsem se chtěl zeptat, jaký to bylo pojišťovny akorát. To nebyla pojišťovna, ani jedno nebyla pojišťovna, jo. Protože zase jako nemůžeš jako říct kaverečná nějaký tyva end-to-end testy, to je tam se to musí říct spíš trošičku jinak než na pokrytí testy, že jo. Má smysluplnost a zrovna která část kódu se upravovala, že jo. Nemusí se testovat to, co nebylo nijak tím vývářem prostě dotčeno. Tak máme taky třeba v té aplikaci části, které na sobě nejsou závislé, že jo. Takže vidíš, mě třeba jako ty prostě automatické testy. Ty moduly pokrýváš těma testama na základě toho check-in. Prostě víš, jakoby, kam se sáhlo. A tam, kde se sáhlo, se ti automaticky vygeneruje ten setup těch testů, který proběhne. Třeba co jsme napsali nějaký end-to-end testy na naše nové komponenty do té nové aplikace, o které jsem mluvila, tak kluci prostě napíšou novou komponentu nebo novou komunikační servisu a prostě pustí všechny ty end-to-end testy. A prostě když to popadá, tak se najde tester vždycky v našem týmu, který, protože víme, že je to prioritní a ten den to prostě opraví. To je právě to, že třeba my tam máme 6 těch týmů
a najednou prostě tam jsou lidi v řadě, že jo? Je tam třeba 5-6 jako věcí, které se musí nasadit v řadě a teď ta první spadne. A spadne jako třeba na false positive test. No jo, ale co teď s ním? Než se to fixne, protože jakož ještě máme tam částečně ty selenia, nebo jako primárně oni spadnou, výlučně, nebo to spadne na pipelinách, což je úplně jako nejlepší věc. A teď co s tím? Jako čekat, až se objeví, a nedej bože, kdyby ten člověk, který to má na svědomí, byl nadovolený, nebo byl někde a teď hledat, jak to... Takže jako my se potýkáme spíš s tímhle, že najednou jeden spadnutý test nám může způsobit to, aby těch dalších 5 lidí prostě zastavilo vývoj a řeklo, OK, naschledanou, my si počkáme ten den, 2-3, až se to možná fixne a pak nasazujeme. Takže jakoby spíš my válčíme s tímto principem toho, že je velké množství týmů, které vlastně dělají na sobě nezávisle a jedou vlastně jako paralelně za sebou a hned se to tam jako listruje. Za mě prostě prostředí na tohle. Jsou, ale no. I tak jako zase udržet. Ty prostředí se furt musí udržovat stejně, že jo? To je jedno předprodukční, na který se to jde, tam už běží ty testy, samozřejmě vyškálovat testy, jako když nasazují něco na interní aplikaci, kterou v životě ani nekomunikuje s uživatelským rozhraním proč a... To jo, ale já myslím, jakoby fakt separuje prostě prostředí na ty continuous delivery, na to continuous integration a v momentě, když to doběhne zelený, jak vám teprve nasadí na to prostředí, tím pádem přesně eliminujete to, že ten člověk tam není a teďka 2-3 dny čekáte, nebo jako... Takhle nečeká, prostě se to nenasadí. No. A když se to nenasadí, tak vy máte pořád jakoby funkční appu, kterou můžete prostě na ní hrát, můžete rozšiřovat, můžete na tom připravovat to ty testy na ten případ. To jako máme, ale teď se bavíme o třeba end-to-end testech, který padl na false positive. To znamená, že tam byla validní změna, což vlastně jako, že ten test spadl jenom z toho důvodu, že s tou změnou z nějakého důvodu nepočítal. Když vezmu selenia, které si padají, jak se jim vlastně zdíbí, a to je potom jako, že tady narážíme vlastně jako na tu uvozovkách komplikovanost, to jasně, kód na různý pipeline můžou projít, všechno může projít, ale spadne ten end-to-end test. A kvůli vlastně false positive, jasně, sednu si k tomu ručně, projdu to, mám to za 10 minut třeba manuální otestování, posílám to dál, ale už je to vlastně jako zdržení. Takže spíš hledáme, jak z tohohle ven, co udělat jako proto, aby jsme mohli se spolehnout nebo nespolehnout na ty end-to-end testy. Napadlo mě, když jsi říkal, že asi jako, že 4 týmy se dostanou v jednu chvíli, můžou ovlivnit jednu věc, tak dejme tomu, že prostě jako všichni začínají na nějakým developu, teď si vytvoří feature větve, teďka na to makaj, a vím, že zrovna vy dokážete tu produkci hodně jako rychle replikovat, aspoň minimálně částečně. Nemůže každý ten tým si to testnout na něčem svým virtualizovaným? Testne, to on si v klidu testne, jo, ale každý si to testne tu svoji branch nebo tu svoji věc a málo kdy dohromady. Jako stává se, že potom už je nějaká ta master branch, na který se to ty lidi testnou, je to v pohodě, ale pak se to nasazuje na to předprodukční prostředí a tam se to dává právě jakoby postupně. Takže my víme, že to funguje, ale spadnou nám ty testy, které tam chceme, aby procházely, aby tam prostě byly, a ty spadnou. Nebo nám můžou spadnout, protože pouštíme ještě nad každým zamergování, tak tam vlastně probíhá taky sada testů, a tam můžou spadnout taky, na úplně vlastně stejný problém. Když pomineme Selenium a budeme se bavit o tom false positive, tak si myslím, že ten tým třeba A, který udělá právě tu nějakou zásadní změnu, tak jemu to prostě na tom spadne, dobře musí podle toho ten test reflektovat, popřípadě doplnit. Ale ostatním týmům, který se vlastně toho nedotýkají ty dané části, by to mělo krásně projít. A pak potom zamergování. A pak by ten tým A vlastně mergeoval jako poslední, protože by tam opravil. A pak potom zamergování prostě by ty testy by projít měly, ne? Tato snaha samozřejmě je. Děje se tak, podle toho, co se nasazuje, ale horší je, když to spadne opravdu už při tom mergování třeba na tu stage, jakoby na to předprodukční prostředí, tak to ostatní zastaví. Protože on by to musel jakoby revertnout z toho masteru, tam jde vlastně o to, kdo to nasazuje do té master branche, která se potom jde na tu produkci, a když tam tým A má jako první ten merge, tak už tam vlastně dostává ten test, který už mu na tom začíná padat. A ty ostatní týp vlastně tam jsou jakoby připravený a je to rozfázovaný. Ale nemůžeme ho jakoby přeskočit. Jo, takže by, jakoby, on to musí buď revertnout, anebo nasadit. A nebo prostě brzdí tady ostatní... Takže jakoby je to situace, kdy naopak ten tým A by meržil jako první.
i s tou novou změnou, ale ostatní ty by je neměly. Oni jako by mají ty ostatní změny, ale prostě ten první tým, který spadne, tak brzdí ty ostatní. Už je brzdí v tom, že oni to mají. On když to revertne, tak všem schodí ty buildy a revertne se jim to znovu, aby vlastně měli ten aktuální kód a můžou si to testovat znovu, že? A tak tam je asi největší problém v tom, že ten automatický test teda není aktuální, ne? To je ten největší. Tak my třeba, já nevím, jestli to pomůže, ale my třeba, když máme nějaký enhancement bug nebo implementační task, tak v tom máme nějakou prostě definici dump a máme tam vždycky, že musí být hotový ten implement, code review, unit testy a pak samozřejmě otestovaný manuálně, plus jsou tam QA subtasky, aby se na tyhle věci nezapomínalo. V případě, že tam prostě je tam vždycky ještě QA update regression scénario a QA update automated test. To znamená, že okamžitě, když se ta věc implementuje nebo opravuje, tak se tyhle věci aktualizujou a já jako člověk, který vedu ten testerský tým, tak jsem zodpovědná za to, aby se to opravilo. Takže myslím si, že v tomhle může pomoct to, že se za to určí prostě nějaká zodpovědná osoba, která na to dohlídne. A pak by se tyhle věci neměly stát, hlavně v případě, že je na tom závislých tolik lidí. Nám tohle hrozně pomohlo. Tím, že jsme si tam přidali ten subtask, nevím, co používáte za trackovací systém. My používáme něco dost podobného. Není to Jira teda, ale je to version 1, moc lidí to nezná, ale co jsem slyšela, tak je to dost podobný Jira. Takže se to tam dá taky přidávat a za nás to bylo fakt pomoc velká. No. Já bych to nazval lesson learned, prostě se něco naučí, přijde něco jiného, nikdy to neskončí. Věřím tomu, že se tak v létě podíváme do Zonky a že nám ukážou po tom roce pokrok. Z Hradce, který byl minulý rok, vlastně kdy představovali Mabel, který by jim v tom mohl nějak pomoct. Myslím, že už předtím, ne? Už jo, ale tak jako po roce prostě co novýho, že jo? Jako my si to rádi poslechneme samozřejmě. Určitě něco bude. Dobře, tady to máme natočený všichni. No, akorát jsem zajímavý, kde to bude, že jo? Už prostory nemají, jako... A to zase bude většiný, takže... Jo, zase budou prostory, paráda, já tam pořád mám tam tu adresu. A nebo se vyhazuje, jedno slovo. Jo, takhle, jakože se nabralo nových 50 lidí a selekce taková, že vlastně chceme jenom 10 a těch 40, co nepotřebujeme, se bude. Já budu radši mlčit. Kvůli protestu. Kvůli protestu. Pěkný. A určitě bude zase nějaký další. Dávejme ho jako QA meet a pojďme se držet jako té komunity a abychom to sjednotili, že jo? Jakoby, aspoň za mě. Dobrý, ty 4 základní otázky jsme prošli. Počítal bych to tak plus minus, dejme si ještě zhruba 10 minut. A pak bychom se, kdo bude chtít dál diskutovat, přesunuli do té hospůdky, kterou máme zarezervovanou. Dan samozřejmě ne, ten nám to bude sestříhat, natočit a pak nám to někam pošle, abychom se na to mohli opakovaně podívat. A třeba vezme Lukáše na ten pokec do Liberce. A tak já tady mám v podstatě ze slajdů takový pěkný otázky, které tam máme, tak vyberem tu první. Takže proč dle vás někteří testeři, kteří se dostali ke skriptování a automatizaci, odchází z testingu a jdou raději na pozici junior programátor? Ale lze tomu předejít? Já si myslím, že ne, protože já jsem na jedné přednášce slyšela takové hezké vysvětlení, kde vlastně bylo takové Včko a Ačko, který znázorňovalo vlastně přemýšlení nebo uvažování toho člověka. A prostě tester uvažuje jinak než programátor. A když se u toho testera nebo člověka, který dělá testing, zjistí, že to programování mu jde líp a že spíš má myšlení toho programátora, tak nevidím problém v tom mít a prostě ho pustit. A naopak, třeba já, když jsem šla do IT, tak jsem tam šla s tím, že bych chtěla programovat a začala jsem testingem a jsem za to hrozně ráda, protože mě to fakt baví. A zase u toho člověka to prostě může být takhle jako opačně, že jo? Ten Tomáš, to je úplně killer otázka tohleto.
A já pro jako začnu u Tomáše. Tomáše udrželi 20 tisíci, že jo, to je ve firmě, to je jasný, to jsi tam zůstal. A 20 tisíc jako na měsíc? Ne, že dostaneš 20 litrů, že jo, prostě na školu, na školení. Na rok. Na rok. Jo, jasný. Takže jsi tam zůstal prostě. No určitě, určitě to je ten nejdůležitější faktor. A proč vlastně jakoby ty lidi odcházejí? No, to, co jsem jakoby vysledoval, jo, takže jestli jim dáváme tu právě příležitost, jestli je to, dostáváme se zase otázkou, proč prostě lidi testeři nejsou braný jakoby nějak součástí a někdo si stěžuje, že jsou braný až na konci, rozebírali jsme to na live streamu, že? Já si tak trošku myslím, že si zaprvé jakoby ty testeři za to můžou sami, ať už jsme se bavili o tom mindsetu, protože testing je podle mě rovná se develop, nástroje, infrastruktura, jo, a to je to čistý za mě prostě jako develop, minimálně u ty test automatizace, takže prostě z mého pohledu není vůbec důvod, proč odcházet do jiného developu, když automatizace je vlastně develop, ale buď si to za to můžou jakoby testeři sami, některá jakoby ta komunitka, část, a druhá věc jsou určitě jakoby test manažeři, který prostě jako nechtějí platit, takže jim prostě stačí pár levných testerů, který si prostě něčím projdou a jdou zase budu mít. To je další věc, no, jak říkáš, ty lidi třeba neznají ty obzory všechny, nebo neví, kam můžou v tom testingu dosáhnout. Já bych tamhle oporoval, použil tamhle slečny v modrým bych použil tu větu, ale však jako když já budu vývojář, tak pojedu na konferenci a nebudu mít problém, když budu automation tester, pořád jsem tester, nikam mě nepustí. Jaký si to uděláš, takový to máš? Já oponuju tamhle tu otázku. Za mě, já mám tomu jinou otázku, ale tady kluci dlouho nic nepovídali, já to nechci ubírat to právě. Tak já tady k tomu vidím už před spousty let. Spousta lidí se nedokázalo dostat rovnou k tomu vývoji, takže vím, že brali testing jako přechodnou stanici, takže bylo snadné se do těch firm dostat jako tester, těžký jako vývojář. To je třeba 15 let zpátky. A dneska jsou z nich perfektní test manažeři a nikam k tomu vývoji nedospěli. Pak jsem zažil lidi, kteří prostě taky testovali a bylo vidět, že baví to technický, šťourat se v tom adminu, konfigurovat a tak dále. A bylo vidět, že prostě to testování je tolik nebaví, jako když prostě se posunou dál a budou nějakým způsobem programovat. Dneska jsou to projektoví manažeři. A záleží prostě na každém, no, aby si to vyzkoušel a co ho baví, tak dělal, ať už je to testér. Mně teď odcházejí většinou lidi do business analýzy. Dělají perfektně test analýzu, pochopí, jak funguje ta aplikace, mají to analytické myšlení a nebaví je psát ty test casey, tak najednou si řeknou, já můžu prostě komunikovat s tím biznisem a v podstatě vidím i ty business analytici, jak mi to dávají třeba hůř, tak já to budu dělat líp, naučí se UMLko a přecházejí do toho. Můžu rychle otázku? Vadí ti to, že ty lidi tam jdou do té business analýzy, z té test analýzy? Když toho není mnoho. Ne, že by mnoho. Vadí, ale prostě vidíš to, jakoby, že to je jako škoda, že ten člověk odejde, anebo vidíš v tom nějaký potenciál, který můžeš využít? Když se dívám já jako z pohledu, tak mě to vadí, že ten člověk je šikovný, že jo, můžu se na něj 100% spolehnout, je perfektně odvedená práce. A když se dívám z pohledu firmy, tak vím, že prostě se dostává na jinou pozici, on tam bude třeba víc spokojený nejspíš a pro firmu to bude taky zajímavý, protože třeba zase těch business analytiků nemáme tolik, tak seniorních, takže vím, že třeba tady ten se za 2-3 roky na tu pozici perfektní vypracuje a já zase otevřu prostor pro nějakého juniornějšího testera, který se vypracuje tady na tu jeho pozici. Super. Já nechám odpovědět Jirku. Já jsem nějak o tom přemýšlel. Vlastně já tak konkrétně, já jsem tester nebo vývojář, jsem vlastně vývojář testwareu. Dá se říct, nejsem odpovědný za regresy, za ten někdo jiný odpovědný a tak dále. Takový, kde já vlastně jsem. A vlastně, když jsme kam lidi odešli, tak bych řekl, že většina zůstala v tom testingu. Jeden šel dělat vývoj, jeden šel dělat field support engineera. Takže vlastně mi to přijde, že nemůžu říct, že by z té pozice, kde jsem teďka já, byl jasný směr někam do nějaké firmy nebo do nějaké konkrétní pozice. Nevím. Pořád. Chce někdo? Tam je Patrik. Já mám taky zajímavý příklad. Já mám kámoša, který studoval programování v Prahe na Karlovce a
napsal rovnou nějakou administraci, admina, sítě a tak, a vlastně teraz je ten test. Já vlastně v týmu mám taky testra, který vystudoval tady na vaše aplikovanou informatiku a testování ho hrozně baví. No. Super, to jste mi nahrál na tu moji otázku. Já řeknu, hned ti dám slovo. Za mě podle mě, já vždycky, když se, a dost často se mi to stávalo zažil, že za mnou přišli a říct, hele, my bychom toho chtěli, člověka chtěli do business analýzy, my ho chceme prostě na vývoj, on je super. Já jsem řekl, že jasně, prostě já mu brání nemůžu. Jako jasně, pro ten tým a pro mě to bylo prostě to, že jsem to cítil, prostě člověk odešel mi schopný člověk. A na druhou stranu, já jsem v tom vždycky se snažil hledat tu druhou pozitivní stranu, a to je to, hele, já mám v business analýze člověka, který dělal testy, s kterým jsem dobře vycházel, já když něco potřebuji. Ale čau, prosím tě, jasně, paráda, to stejný ve vývoji. Já když potřebuji něco prosadit a mám tam toho člověka v tom vývoji, řeknu, hele, víš co, teď víš, že to, jo, jasně, půjdeme do toho. Mám vždycky prostě ten support toho člověka někde dál. Já jsem v tom vždycky se snažil hledat jakoby z toho pohledu výhodu, takže jasně, ten tým to bolí, ale na druhou stranu, teď jako člověk, který prošel jednou testerem, ví prostě, co ten testing je, a má úplně jiný pohled na to, než když prostě přijde vystudovaný člověk, začne dělat business analýzu a on je ten borec. Že tohle funguje jenom, ten člověk zůstane, jakoby, že s tebou spolupracuje v té stejné společnosti, že? To samozřejmě ano, ale na druhou stranu, že člověk není 20 let, 40 let, ani celý život v jedné společnosti, takže ten cesty osudu se prostě můžou potkat jiné. A bude to fungovat. A když se vrátíš ještě tím obloučkem zpátky k tomu, jak jsme se bavili o těch automatických testech a o tom, jak špatně se hledají CSSK, a tak výsledku se to třeba tomu týmu i vyplatí, protože ten člověk si tou cestou prošel. Jo, takže jako jasně, je to nějaký, ale podle mě je to životní cyklus a bránit se tomu, bojovat proti tomu, podle mě nemá význam nebo výhodu z toho důvodu, že prostě ten člověk stejně odejde. A když je to prostě přesně interně, tak prostě všema 10 ho tam pustím, protože vím, že tenhle člověk je super, prostě strašně moc pomohl toho týmu a do budoucna tomu týmu strašně moc pomohl. Kdyby se nepustil, tak stejně ve výsledku. No odejde, týmu, a odejde jinam ještě. Uškodí, že jo? A ještě odejde ti jinam, takže ho nepotkáš. Jo? Takže jako za mě jasně chápu to, děje se to. Na druhou stranu mám spoustu vývojářů, který ten vývoj nebaví. Přijde tam prostě testovací tým. Teď se začne řešit automatizace a je spoustu vývojářů, kteří řeknou, hele, já vám pomůžu, já vám budu dělat reviewčka frameworků, a najednou tam vznikne úplně super symbioza a najednou se vlastně ty automaty třeba rozjedou úplně sami a není to potřeba tlačit. To už jsem taky zažil, jo? Takže byl tamhle kolega vpředu, potom nám prostě. To jmenuji to, že ten díl ten názor, že problém by byl třeba v tom, že ta práce by nebyla zajímavá, kdyby byla málo vyzývající, protože krom automatizace se prostě začíná uplatňovat třeba umělá inteligence pro testování a do posledního do budoucnosti myslím, že prostě bude čím dál tím víc jakoby nasazovat. Je tam spousta zajímavých problémů, který stojí za to řešit, ale ten problém, proč odcházejí lidi, tak takových 10% nebo možná lehce víc, to je, že prostě to někdo začne dělat a zjistí, že mu to nesedne. Ale myslím si, 90% lidí odchází ne z toho důvodu, že by je to nebavilo, nebo že by to bylo málo vyzývavý, ale z toho důvodu, jak s nima pracuje. To je ten základní problém, jsou prostě ty manažeři a ty lidi, kteří jsou prostě kolem nich. Když prostě mám nějaký testry a nestarám se o jejich rozvoj, nestarám se o ty testry, neřeším, co dělají, proč to dělají, jak to dělají a tak dál, tak prostě to časem přestane bavit. A takhle to je, ať už je to programátor nebo kdokoliv jiný. Prostě když ten člověk se nějakým způsobem sám nerozvíjí, tak prostě dřív nebo později řekne, já odcházím, já už to tady mám první zuby. A u toho testování si myslím, že je to akorát nejvíc vidět, ale stejně tak si myslím, že jsou na tom jako programátoři, protože je velký množství programátorů, že má prostě po třech letech pocit, už tam není nic jiného, než řešit bugy, je už to nebaví a dělat nic jiného. A tohle se podle mě jenom na tom, jak budeme přistupovat k těm testům, jak prostě manažeři to s nima budou řešit stejně tak s kýmkoliv jiným. Nemyslím, že ten problém jakoby toho technicky závení. Já bych ještě k tomu doplnila přesně, že souhlasím s tím rozvojem a že je to, zase se vracíme k tomu, že to záleží prostě na tom manažerovi a na tom člověku, který se o ty své lidi stará. Ale hlavně,
když opravdu tomu člověku, který vám tam třeba nastoupí jako junior, ukážete všechny ty možnosti, co všechno se může naučit, kde jsou různý, třeba i zdarma nějaký tutoriály nebo na jaký konference může zajít, kde všude se může rozvíjet a ukážete mu cesty, jakýma může jít, tak ve výsledku ten člověk se prostě těma vědomostma dokáže dostat na průměrného vývojáře nebo programátora, když je dobrý tester. Já budu vlčet a dám tamhle prostor. Co říkal pan začátku, o tom Ačku, tak ze zkušenosti mi nikdy nešlo úplně programovat, kreativně vymýšlet tu cestu, ale šlo mi jako být destruktivní. Možná i je to i naopak, ne? Můžete se, že odcházejí na programátory, ale i naopak. Je prostě asi o tom mindsetu, že líp mi dělat destruktivní věci, než kreativní věci. A je to pro mě hodně velký jako rozdíl, jestli ten člověk líp umí vymýšlet, jak to udělat, než jako jak to zničit a kdo by mohl být naprobat. My jsme nám právě říkali takový hezký příklad, myslím, to bylo s cihlou, že když máš programátora, tak najde 10 cest, jak postavit dům z té cihly, a když máš testra, tak najde 10, nebo prostě 100 způsobů, co s tou cihlou všechno udělat. Já jsem pravdě řečeno, podle mě je to ale i otázku na životní situaci. Já bych si to použil na stavbu, ale jsem programátor. Ale je to zajímavý, protože je pravda, že co s tou cílou udělat, mě napadlo taky velmi mnoho variant. Jestli můžu ještě. Teďka odešel performance tester z firmy. Já to tam vlastně jakoby za něj ne přebírám, ale prošel jsem nějakým onboardingem pro abych pomohl novýmu testerovi, který ještě nikdy ani perf testy nedělal. A tak jako zadání od lídra té pobočky, české pobočky, bylo takový, hele, prosím tě, drž to nějak prostě jako v paměti, vem si to od toho předchozího testera a pomož tomu novýmu perf testerovi. Ale rozhodně to nemá vypadat prostě jako dohled, rozhodně to nemá vypadat jako audit, nic takovýho. Druhý příklad je, že vám vlastně jakoby můžou odejít tři testeři během prostě půl roku z přehnaného dohledu nebo prostě jakoby kontroly malýho tahu na ten výsledek vlastně, co vlastně oni druhý den vidějí po sobě za tu práci. Takže já si myslím, že tady jde hodně i o ten skill toho test manažera, jestli dokáže motivovat anebo demotivovat. To je, ono se to nezdá, není to vidět, ale když se nad tím člověk zamyslí a pozná pár těchhle z těch jakoby případů, a nebo jich je třeba pár zažije, tak je to prostě jakoby strašně znát. To znamená, abych mohl Tomášovi odpovědět, jestli testeři odcházejí do devu, tak vlastně jakoby nejsou dost motivováni na to, aby zůstali v tom testingu, bať v testingu se setkáte od sítí hardwareu až po React, nete frameworky, různý prostě jakoby nástroje, což vlastně jakoby spíš třeba jako vývojář pracuje vždycky s jednou technologií, ale ten tester má možnost se dostat k daleko víc věcem. To znamená, jestli odcházejí od někud testeři, tak si myslím, že tam bude nějaká prostě demotivační složka ve většině případů. Super. Přečtu poslední téma, pak půjdem do rozporu. Souhlasíte tady? Svoje, že jo? Ne. Já jsem až třetí. Já jsem se nedostal na krásný vysnění slunce. Takže jak přimět management, aby si uvědomil hodnotu QA v rámci vývoje a dával na naše podněty, zejména ohledně plánování, testování ve workflow? No, proč už to pět dní? No, podle mě je to jednoduchý. Prostě to neotestujeme, oni to poznají na produkci. Super, konečně to někdo řekne na tvrdo. Jdem do hospody. Ještě oni tři, ale to je ono, jo, jako prostě tak to pustka. Tak dobrý, jako jednou se to posere a to zatraceně bolí. Paráda. Pojďte, je tři zbylí. A přednost Markéta? Okay. Jak zjel ještě do té otázky? Pochopil jsem to při prvnici. Jak přimět management, aby si uvědomoval hodnotu QA v rámci vývoje a dával na naše podněty, zejména ohledně plánování, testování ve workflow. Když já v tomhle prostě
si myslím, že jsem v té firmě trošku jako v bavlnce a že u nás tyhle věci nemusím řešit. To je super. A, nebo jako jsou to maličkosti, ale u nás v Rockwellu se hrozně klade na etiku a na to, aby nadřízený naslouchal svým zaměstnancům. A každý rok tam prostě dostáváme dotazník, jestli se to tak fakt děje. A oni se na to dávají hrozný pozor. Oni se na to dávají fakt pozor, takže když tam prostě přijdeš s nějakým novým nápadem, tak ten náš manažer má štěstí na to, že je fakt rozumný. Takže nemám moc s tímhle zkušenost ještě. Dane. U těch otázek mi chybí prostě nějaký ten příklad, podle čeho si to vlastně myslí nebo co zažil. Protože pokud dochází k něčemu takovému, tak má spíš zkušenosti se špatnou politikou v té dané firmě. Ať už je to prostě nespolupráce s nějakým týmem, nebo dokonce nějakou zemí. Protože teďka zase v jiné firmě pomáhám s perf testy a tam je prostě problém, že my se nemůžeme dostat prostě jako na backend, s tím pádem jako dělat end-to-end testy prostě jakoby nejde. A je to všechno jen o politice, že prostě jakoby, to prostě jakoby nechtějí za žádnou cenu. A druhá věc prostě jakoby... furt vycházím z toho, že nevím, co se tomu člověku stalo, co položil otázku, tak je vlastně jako nedůvěryhodnost těch testů. Musíš mít asi nějakýho diplomata, podle mě, protože třeba u nás dřív to možná taky takhle nebylo, ale oni prostě jako testři tenkrát, když vlastně náš testlead odcházel, tak si mě vybrali, že jako mám dobře komunikovat s tím naším devleaderem. A prostě chce to asi, aby ten tým si i sednul za mě tedy, protože když prostě ty dva lidi se budou nesnášet, tak si nebudou chtít víc vstříc a potom to bude všechno špatně, že jo, tyhle věci. Já si myslím, že třeba když máme prostě test manažera jakoby dost utáplýho, takže prostě on tu naši práci ani nedokáže prostě prodat. Musíš to prosadit, no, a potom... No, ale ty jako testař, že on nechodíš třeba na ty jakoby schůzky těch lídrů za jednotlivý, jako bude chodit tam za tebe prostě nějaký test manažer, který prostě jakoby nevnímá tvoje řemeslo jako řemeslo, ale spíš jako tabulkové jako zdroje a nedokáže to třeba jako prostě prodat. Může být taky problém, pokud jste ve firmě, která dělá na zakázku pro někoho, že vlastně to testování si musí prodat tomu zákazníkovi, že? No, to znamená, ten zákazník často jako chápe, že ten vývoj se musí udělat, ale už méně častěji chápe, že se taky musí dělat to testování, a když pak přijde faktura prostě, kde to má rozepsaný, tak jako se mu to nelíbí, že jo, protože to je něco prostě, teď vy byste to měli dodat tak, aby to fungovalo, tak jako proč se investuje tolik do toho testování? Tak prostě toho testera přejmenuji jako developera, jo. Dělá to spoustu firem, myslím si, že to nebude nic nový. Jako. A tak potom je potřeba jako přimě ten management teda, aby udělal tohle. No, jako určitě, no, protože pak je přesně ta argumentace toho dobrý, ty tam prodáš 10 vývojářů, žádnýho testera, tak mi tam prodej jednoho, já ti tam dám za tu cenu dva testery, ty vlastně říkáš tomu customerovi, že mu vlastně dodáváš tu nejvyšší kvalitu, kterou je chceš, on je spokojený, protože má na faktuře vývojáře, ale ve výsledku jakoby celý ten customer trust a celou tu kvalitu vlastně dodává ta firma. A pokud firma nechce dodávat něco kvalitně a nechce dodávat ty věci dobře, tak prostě proč ta firma vlastně existuje? Chce no dělat prachy, OK, ale to je udělat teď a za 10 let už tady nebude. Záleží to hrozně na té oblasti biznesu, protože Rockwell tím, že dělá automatizaci výroby, tak tam je docela vysoký riziko a musí se to testovat dobře. A ta kvalita toho výrobku je tam prostě zaručená a ty zákazníci se na to spoléhají. Tím, že my to třeba dodáme později než Siemens, nebo mám takový dojem prostě, že třeba některé věci, co jsem tak slyšela, tak nám třeba oproti nějaký jiný konkurenci, nemyslím jenom Siemens, ale můžou třeba trvat díl, ale prostě ty zákazníci spoléhají na to, že na to můžou stavět a že to můžou použít a že to bude dobrý. Ale když to budeš fungovat hned a ne půl roku dalšího budeš bug fixovat. Tohle je hrozně rozlišný a má to různý další faktory, protože pro startup tohle prostě neplatí, že jo. Tak já bych řekl obecně. Jo, vlastně ještě Jirka a pak poslední otázka. Jako obecně vlastně v automatizaci jsou to náklady testování, abych řekl, v účinným oborům enormní, abych řekl, že to tak půl na půl aspoň. A dá se říct, když se vezme, kolik je testwareu a kolik je kódu, tak množství testwareu převyšuje množství kódu výrazně. Takže vlastně a
jako je to velice specifický obor, pokud se k té otázce, tak z mého pohledu, pokud se tohle to nedaří, tak si odejít. Na to bych ještě navázal. Počkej, byl tamhle, zase to, jo, tak. Ne, se tady zapojovali i jiní. A kdo se hlásil? Přesně ten, kdo teďka mluvil. Tak kdo teď mluvil? Tak dejte tu otázku, Dan, počká. Tak dané. V některé firmě ty rizika jako fakt nemají. Fakt se jim jakoby nestalo to, a je to hodně velká firma, mezinárodní, že nemají pro určitou svýho část systému žádné rizika, protože česká část ty firmy je tou vstupní branou od klienta. To znamená, ta buzerace jde na tu českou stranu, ale ta backendová je přesně jako schovaná, jo? A tady jde o tu politiku. A vzhledem k tomu, že se nestal žádný problém, že by prostě měli nějaký hodinové výpadky, že by to stalo pár mega, tak prostě jakoby přemluvit tu backendovou část prostě nebo ten jinou firmu o tom, hele, nějaké riziky tam jsou, tak jakoby prakticky jakoby i nemožný. Že se občas prostě jakoby čeká spíš na nějaké lepší období nebo na nějakou party, jako kde si ty lidi spíš mezi sebou popovídají. A já jsem tam měl ještě k tomu druhé, jo, chtěl jsem navázat jakoby na tebe. Já když chci vlastně jakoby, ne vždycky prostě jako když máte nějaký svůj názor, tak ho má i ten jakoby druhý nebo s váma souhlasí, proto já poměrně často dělám prostě ve svým volným čase POCčka a za týden prostě ukážu prostě nějaký výsledek a teďka právě o to, jestli prostě jakoby opravdu tam vidět tu přidanou hodnotu nebo ne, tak jdeme do toho a pokud ho tam prostě jakoby nevidějí, tak se rozhodu dál prostě jakoby, jestli to má smysl nebo spolupracovat dál nebo nemá. OK. Já myslím, že pojďme to ukončit. Za 10 minut máme být v té restauraci a je to asi 7 minut pěšky, takže... Ano. Takže Markéta vyběhne. Plus 10 minut z areálu. Markéta vyběhne a poběží. Já bych chtěl poděkovat všem za účast. Nejvíc bych chtěl poděkovat těm nejmladším. Takhle spořádaný děti bych chtěl mít doma. Teda ne, že bych jí měl zlobivou, ale tak dlouho, aby byli potichoučku, aby se ta moje nezvládla. Takže klobouk dolů, chtěl bych jim poděkovat. Chtěl bych poděkovat všem. Budeme rádi, když nám dáte nějaký feedback, prostě jak se vám to líbilo. Můžete zase vypálit další témata, který byste chtěli prostě, když budete chtít panelovku pustit, tak to prostě dejte na meetupu, jsme. Ty diskuze tam může vytvořit kdokoliv. A já už radši nic neřeknu, protože tohle stojí zase za všechny peníze. A určitě bych chtěl poděkovat VŠE za ten prostor, jsme za to velmi rádi. A díky. Chtěl bych se jenom letmo zeptat, kdo s náma bude pokračovat diskutovat? No, jsi sám. Ne, Dan, já tady mám vždycky skalní přesnice. Třeba s Jirkou jsme posledně seděli až na zavíračky. Nebo spíš až když jsme byli přimrzlí, že jo, venku na té sídličce. Tak jo, díky moc a Markéta vám řekne, kde to je. A já to tady povypínám, poodhlásím se a půjdu taky. Tak díky, že jste přišli. Máme rezervaci v restauraci jako 7 minut pěšky a ta restaurace se jmenuje Kopito. Měla by to být nějaká kozeňská...